Takže čau to lidi, vítám vás u mého prvního let's play ze hry Warface. Dnes bych vás chtěl seznámit s hrou a jejími prvky. Takže začneme asi od zhora a hned jako první zde máme chat. Mezi chatu máme na výběr globální chat, kde si můžeme psát se všemi hráči. Poté skupinový, když jsme ve hře, takže budeme psát jenom hráčům, kteří jsou s námi v místnosti. A nebo také klanový chat, kde si můžeme psát s lidmi klanu, anebo soukromý chat, kde si můžete psát jenom s určitou osobou. Hned pod chatem máme přátelé, já mám jenom dva přátelé, to jsou kámoši, ale můžete jich tam mít něco okolo 20 nebo 30. Jako další je obchod, nebo shop. Zde jsou na prodej různé věci, jako nějaké top itemy, které si lidé kupují, jako Crownman Medic, nějaké sniper random box, coiny nebo VIP. Dále jsou zbraně, normální zbraně pro třídu, za kterou hrajete, sekundární zbraně, které máte jako pistolku a tak. Další jsou zbraně na blízku, což může být nůž a tak. Granáty a speciální, což tady zrovna žádné nejsou. Tak. Další je outfit, kdy můžete vlastně mít na sobě různé oblečení, třeba takovou masku, třeba jinou vestu, například tuhle, rukavice a boty. Ale podle mě je to zbytečné kupovat. Dále si můžete koupit coiny, které vám dále pomohou ve hře, nebo VIP, které vám také pomůže ve hře, abyste se rychleji vyexpili na vyšší levely a abyste si vydělali více peněz. Dále jsou i ty random boxy, kde máte náhodné zbraně nebo nějakou náhodnou věc. Dále jsou skiny, například skin na medika, skin na snipera, nebo například skin na soldiera. Tohle je z obchodu všechno a dále inventář. V inventáři máme zbraně, které právě máme, nebo které jsme měli a vypršel nám čas jejich používání. Na začátku máte tuhle zbraň na medikovi. U riflemana je to tahle. Vždycky, kdy máte ležatou osmičku. Dále si můžete ty zbraně dokupovat v obchodě, jak jsem vám ukazoval. Ale abyste si zbraně mohli koupit, musíte si ji nejdříve vyzkoumat. Tam také pak ukážu. A také, jak vidíte, máte tady pod tou zbraní lištu a u ní máte procenta. To je poškození zbraně. Za každou hru se vám poškodí zbraně tuším o 2 nebo 3 %. A když kliknete tady na repair, tak si za určité dolary můžete zbraně opravit. Já si ji opravím. Dále tu máte i tu sekundární zbraň, pistolky, nůž, ten si taky můžu opravit. U medika je base defibrilátor, který slouží k oživování ostatních hráčů. A dále je tady medkit, čím healujete sebe i ostatní hráče. Normální granát a včera jsem získal flashbang, který vám také pak ukážu. Jako prémiové můžete si dokoupit prémiové granáty. 25 prémiových granátů stojí 990 dolarů, což je herní měna. Dále jsou i crownmany, které se vydělávají v coup misích, a research coiny, které vám slouží k oživování v těch coup misích. Dále můžete mít i VIP, já bohužel VIP nemám, protože ho nepotřebuji. A hned napravo dole máme kredity, co je měna, která si kupuje za reálné peníze. Jinak v inventáři ještě nalevo máme, můžeme si vybrat jako v každé jediné hře dva týmy. Buď je to Warface nebo Blackwood. Blackwood jsou záporáci a Warface jsou ti dobří. Hned pod tím si můžeme vybrat klasy, jako například Rifleman, Medic, Engineer, anebo Sniper. Každý je v něčem odlišný,
snipera například na dlouhé vzdálenosti, nosí u sebe sniperku. Engineer má zase malý samopál. Medic nosí u sebe brokovnice a healuje ostatní hráče. A Rifleman je takový ten obyčejný vrah, co běhá po mapě s kulometem. Dále máme statistiky. Zde máte General, máte napsaný svůj rank, svůj level. Já jsem level 15, neboli Ranger. Kolik jsem si už vydělal XPček, 61 000. Kolik jsem splnil misí, 43. Tady mám PvP zápasy, vyhrané a prohrané. Vyhrál jsem 48 a prohrál 37. Total play time, jak dlouho jsem hrál tuhle hru, je 24 hodin 57 minut. Dále máme preseason. Nevím. No, dále si to můžete přeložit, ale to už není nějak důležité, jsou jenom statistiky. Dále jsou mise a zápasy. V PvP zápasech vyhrané 48 a prohrané 37. Opustil jsem 8 her. Mám 1 kill na 1 úmrtí. Zabil jsem 1368 hráčů. Nejoblíbenější klasa na PvP je sniper. A to už jsou nějaké další věci, kolik jsem dal headshotů, kolik jsem zabil lidí nožem a tak. Tady máte napsané, jak dlouho jsem za koho hrál. Za Riflemana se hrál 4 hodiny 38 minut, za Medica hodinu 16 minut a za Snipera 7 hodin 12 minut, za Engineera 4 minuty. Dále jsou PvE mise, což jsou ty kopy. Tady máme úspěšné a neúspěšné v reguláru, 26 úspěšných, 1 neúspěšná. Ve Skillet máme 11 úspěšných, 5 neúspěšných a v Hardcore 2 úspěšné a 6 neúspěšných. Opustil jsem 18 zápasů, použil jsem 127 těch coinů, zabil jsem 1944 hráčů, nejoblíbenější klasu tam má Medica. Dále máme klasy, což je Rifleman, jakože tady si to můžete přečíst, ty různé statistiky, jako například oblíbená zbraň, nebo přesnost střelby. Další je progres. Zde si můžete vybrat nějakou misi, jako například zabijete 30 nepřátel v nějakou zbraní v týmovém tom zápase, nebo zabijete 45 lidí granátem pro free for all, neboli všichni proti všem. Vendors. Další je, jaké zbraně máte a jaké zbraně vám ještě chybí vyzkoumat. Takže toty už mám všechny a tyhle ještě mi přijdou vyzkoumat. Právě zkoumám tuhle sniperku na snipera a poté nevím, co budu zkoumat. Vždy je to náhodné, co vám to ukáže. A můžete buď zkoumat zbraně, různé oblečení jako vesty a tak dále, anebo například vylepšení na zbraně, což je například lepší zoom, tlumič, a nebo třeba stojánek. Další jsou challenge. Pokaždé, když splníte nějaký úkol z těchto, dostanete různý vzor. Například tady si musíme vidět celou hru 100 000 dolarů. Mně chybí ještě necelá tisícovka a budu to mít splněné. Tady máme marky, toto je za Tolerate. To vám také pak řeknu, co to znamená. Mně se líbí tohle, plus tohle. Je dobré, že tady dá kombinovat, ale nemůžete mít jenom jednu. Jinak pak ještě můžete mít stripy, což je za jménem třeba tohle. Nebyli hodnost, třeba tohle. A mně se tam líbí tohle. Dobré. Další je klan. Pokud nejste klanu, tak si klan můžete založit a stojí to 2,5 tisíce dolarů. Já mám klan Narvals, který jsem založen tak s kámošem a ze srandy, kde jsem se nudil. Tu máte napsané, kdo tam je, kolik je clan pointů. Za každou hru podle toho, klikátí jste, dostanete clan pointy. A to se ukládá do klanu. Náš clan je 5016, což je docela dobré na to, že ten clan je od 9.6. Jinak
To máme jen tak z legrace. Dále je safe house. Což je vlastně něco jako základna, ve které nic není. Vlastně je to jen tak ze srandy a nevím, co se tu dá dělat, celku nic. Ale je to celkem sranda. Například tady máte nějakou střelnici. Vidíte. Takže nic nového, toto je tuším ve všech hrách ve výcviku. S tím můžeme odejít. Dále je nastavení. Nastavení nic nového, to z naší nic znáte. Pohyb VASD. Což skrčení je levý CTRL. Jump je mezerník, lehnutí je X-kos, sprint je levým shiftem, použití je Ečko a slide je Fko. Po testu můžete vybrat nějaký zaměřovač a tu si můžete nastavit grafiku. Já mám ovšem tu největší a jak se mi to nevadí, všechno mám na max. Audio si můžete taky nastavit. Zvuk, jako jestli ho chcete slabý, střední nebo nejvyšší. Já mám nejkvalitnější zvuk a jinak si můžete nastavit i hlasovou komunikaci ve hře. Když podržíte T-čko, tak můžete mluvit na ostatní členy ve hře. Což je docela dobré, ale většinou se to nevyužívá. Dobře. Další je help, což tady je napsané, co znamená. Pokud umíte aspoň trochu anglické, se tady přečtete. Tady máte tréninky. Vlastně proto, abyste si odemkli nějakou klasu, musíte splnit trénink. Za který pak ještě dostanete dolary, což je dobré. Tak, pak tu máme kop. Tu jsou vždycky, tady je vždycky 6 misí. A za každou z nich máte určitý počet kraumany, když splníte určitý čas a určité kill score. Je tady skillet, hot air, potom nějaký regular exertion, tower raid, který je nejtěžší, je to hardcore, pak tady je hardcore, tahle hunting, potom, abyste mohli dělat tyhle mise, musíte splnit tyhle dvě innotation, což je docela lehké, to máte splněné hned. Dále normální versus, jako je ve všech ostatních hrách. Prostě bude to dva týmy proti sobě, nebo capture, že musíte capnout vlajku, nebo musíte zničit nějaký objekt a tak. To určitě všichni znáte. Dále je shop, inventory a clans. No. Tohle by bylo pro tenhle let's play, nebo spíš tutoriálek z téhle hry všechno. Takže se mějte. A těšte se na další díl, takže zatím čau.